Dobrý den, vítejte na YouTube Robert a Petr Šachy a pojďme se podívat na druhé kolo super turnaje, super Openu FIDE Grand Swiss 2021. Tak, opět to uděláme takhle, že podíváme se hned na partie a pak si něco řekneme více k tomu turnaji. Podíváme se nejdříve na souboj mezi Sergejem Ovsesianem a Davidem Navarou. Sergej Ovsesian talent 2627, David Navara 2691. Mimochodem David se Sergejem už sehrál spoustu partií, hráli nějaký zápas, co si pamatuju, v nějakých bleskovkách mám dojem a tak dále, sehrali toho hodně. Tady ty karty byly rozdány celkem jasně, Sergej to hrál, tu partii, já bych neřekl přímo na remízu, ale tak jako poklidu. A myslím si, že jeho strategie byla taková, že remíza jako není špatná určitě a s tím, že když se David nechá někde vyprovokovat, tak tím lépe. Tak, on teda zahrál tady k Sergej A4, byli to má strašně moc možností pod klasické se E2 nebo střelec E3 nebo střelec G5, dokonce po takové bizáry jako věž G1 s dalším G4 a nevím co všechno. Samozřejmě H3 tu je, těch tahů tu je spoustu. Dá se tady hrát i jezdec B3, viděl jsem tady už lecos, dokonce H4 tady je možnost, tady těch tahů je strašně moc. Tak A4 je taky jedna z těch možností, čistě profilaktická, nechce, aby černý někdy v budoucnu zahrál B5. Je ale jasné, že teď už odpadají ty varianty s velkou rošádou, protože po tahu A4 byly velmi těžko prodělat velkou rošádu. Tak přišlo E5, druhá možnost je samozřejmě hrát E6 a jít do nějakých těch pozic ševený gena. Takže přišlo E5, kuň F3 s E7. Tady stálo samozřejmě za úvahu H6, tak já to teda otočím, podíváme se na to z pohledu Davida. H6, aby prostě nešlo střelec G5, střelec bere F6. Střelec E7 není chyba, jenom ten bílý provedl tady ten typový plán. Proč on to takhle dělá, proč mění toho střelce? Teď se podívejte, je pole D5 pro toho jezdce a ten bílý vlastně bojuje o to pole D5. Takový sen pro toho bílého by bylo, kdyby zbyl jezdec proti tomu střelci na F6, to znamená jako silný jezdec, který by měl krásné pole na D5, proti tomu špatnému střelci na F6, ale to samozřejmě ten černý nedopustí. Tak tady přišlo věž C8 logicky, no a B3, na pozice je prostě v nějaké rovnováze. Tak on teďka se bral na F6, mohl i vzít na B6 a zahrát kuň D2 opět s rovnou pozicí. Tak přišlo kuň bere F6, dáma bere F6, takhle to teda se to vysekalo. No a teď zahrá bílý dáma D3. Asi bylo podle mě jednodušší zahrát C4. Samozřejmě černý nestojí jako špatně, zahraje kuň D7, může koně postavit na C5, může zahrát F5. Má tady toho slabého pěšce, má to slabé pole, ale zase má tam tu protihru z F5, jak jsme si říkali, kuň na C5 bude stát dobře. Bílý teda zahrál dáma D3 a teďka zahrál věž AD1. Ten plán věž AD1 s braním pěšce na D6 vypadá trošku pochybně, nebo nemůžu to označit jako za chybu, určitě ne objektivně se strojem, ale zdá se mi ten plán trošku pochybný a mělo přijít se to C4, jako tam byly úplně v pohodě. Přišlo teda kuň C5, na tato koncovka po věž B6, F6. Je přece jenom taková, že bílý musí trošku dávat pozor. David samozřejmě mohl vzít na C2 a pokud bere E5, by to za chvilku skončilo remízou. On teda zahrál F6, přišlo C4, tedy bílý nechce teďka toho pěšce na C2 samozřejmě dávat. A tady David zahrál velmi silně věž FD8. Možná to z dálky Sergej přehledl, těžko říct, třeba počítal jenom s nějakým tahem věž C7, tom by zahrál věž D1, obsadil by ten sloupec, jediný volný sloupec a bílý by byl OK, no ale přišlo věž FD8. Na tady přišlo H3 a to už je chyba. Mělo přijít teda věž bere B7 a teďka věž bere B8 může teda i věž A7. A pokud C5 H3 je ta pozice kolem roviny podle stroje, přece jenom si myslím, že černému se zahraje trochu příjemněji, ale jako mělo by to skončit velkou pravděpodobností remízou. Na věž bere je teďka nejsilnější zahrát věž E1. Není dobré věž B1 si mechanicky pokrýt toho pěšce, protože přijde kuň C3 a kuň bere A4. A to je pointa hry černého a najednou prostě ten bílý má problém, ten jde tady otravuje a černý bude prostě napadat ty pěšce. Ještě je taky dost nepříjemná věc, se může někdy hodit, že ten bílý má slabou první řadu. Takže tady je nejsilnější věž E1, no a po kuň C5 kuň D2.
A po věž D8 samozřejmě ne jezdec bere B3, že by přišlo věž B1, přišel by o figuru nebo kvalitu. A na věž D8 je právě teď silné B4, no a opět nám to přechází do rovné věžovky. A H3 není dobrý tah, protože po věž D7 má přece jenom bílý problémy. Ono, já jsem to analyzoval ze stroje, nejsem z toho úplně moudrý, protože on vám tam začne blikat, že černý má +1, nebo jako bílý -1, ale pak to je takové, jako ta analýza na mě působila tak trošku divně. Bílý nestojí na prohru, určitě nestojí hůř, prostě musí to bránit teďka tu pozici, ale při dobré obraně by to mělo skončit remízou, to si myslím já, takhle, jak jsem se na to díval. Tady třeba stroj teda doporučuje král E7, David šel věž D3, uvidíte, že ta věžka tam pak bude viset s tempem, ale i tady po král E7, já jsem se nakonec rozhodl ty varianty tady nedávat, protože ty varianty jsou, já, takhle řeknu vám, já je moc nechápu, jo, a nebudu tady udávat varianty počítače, které moc nechápu, které vám ani nevysvětlím. Nebudu tady prostě papouškovat stroj, to bych nechtěl. A asi to bylo jako přesnější. Je to i takové jako logické toho krále nějak dotáhnout tady k tomu dámskému křídlu z centru. Ale myslím si, že i tady ten bílý to prostě udrží tu pozici. Ale jako musí dávat bacha. David teda šel věž D3, přišlo C5. A teďka Sergej výborně zahrál kuň E1. Teďka celou tu myšlenku, kterou zahrál, byla výborná. Bacha, on černý hrozí kuň C6, chytne toho bílého za pěšce B4 a třeba ještě kdyby časem tam přitáhl toho krále, tak ta pozice bílého by úplně skolabovala. On teda zahrál kuň E1, věž D1 a kuň C2. Jo, velmi silně kuň C2. No a tady David šel věž B2, kdyby šel kuň C6, tak je to stejně jako v partii. To uvidíte, jo, to je kuň E3 jako v partii. On šel teda věž B2, přišlo kuň E3, věž bere B4 a kuň F5 s vykřičníkem, jo. Bílý počkat, ale já říkám jako v partii, to teďka tady mám nějakou divnou poznámku. Kuň C6, kuň E3. Jsem teda teďka sám sebe zmátl, to určitě není jako v partii. Ale jako v partii je ten motiv teda, jo, to teďka jsem. Já vám jenom řeknu, že já jsem tu partii, nebo ty partie komentoval včera. Včera jsem to v klidu komentoval, ale natáčím to dneska ráno, jo, dneska 29.10. Nebudu vám ani raději říkat, kolik jsem stával ráno, protože to už je uchylné, ale já prostě pak nemůžu spát, takže super. A nedá se svítit, jsou i horší věci. No a teďka, jako v partii, no, prostě ten manévr kuň E3 prostě obětuje toho pěšce s tím, že ten jezdec potom má obrovskou aktivitu, že může na F5 nebo na D5, jo, ale spíše na F5 a tak dále, jo, když je na F5, tak potom visí sem, nebo může dát sem šach a dobrat toho pěšce sem, jo, ten jezdec prostě na F5 je super. Takže on teda David šel věž B2, odebral toho pěšce. No a ta myšlenka Sergeje, vidíte sami, je taková, že on obětoval pěšce, ale ty figury rozehrál. To bylo tady to nejdůležitější. Tak přišlo kuň D6 šach, dal znovu šach, no a David nechce remízu, šel král F8, což samozřejmě dělá dobře, protože bude mít nakonec pěšce víc, ale v remízové věžovce hned to uvidíte, přišlo C6, to je taková dočasná oběť figury, no a C6. A teďka král E8. Proč ne věž bere B6? Protože zahraje C7, dal by šach, postavil si dámu a tady jediný, kdo to hraje na výhru, je bílý. Jo. Taky to je asi remíza, ale je to úplně zbytečné pro toho černého. Tak, takže král E8, C bere B7, teď už samozřejmě C7 není dobré pro věž C4 a ti pěšci jsou zblokovaní, no a černý postupně vyhraje. Tak, takže C B7, věž B6, věž D6, taková taktická pointa, nemůže to odebrat, si postaví dámu. Takže věž B1 šach, král E2, no a tady H4 s vykřičníkem, no a toto je pozice, kde černý má pěšce navíc, ale je to úplná remíza, jo, oni ještě hráli, jistě, že to navíc zkoušel a hrál to dále, to samozřejmě jasné. Já vám to jenom tak v rychlosti, už to nebudu komentovat, ukážu. Samozřejmě si musí dávat pozor, tady bílí na E3, to je tak jediná hrozba. Tady vám ještě jenom ukážu, jo, jedinou věc, takovou zajímavou, kterou si zapamatujte. Prostě bílí musí čekat, že jo.
No a ta už se blíží a to je teďka už E3, vidíte, že černý už jde do akce a teďka právě G4 s křičníkem, to si zapamatujte. Jo, samozřejmě králem to vzít nemůže, tady je bílá věž na té čtvrté řadě, no a toto je úplně jednoduchá remíza, tady to skončilo remízou. Tak nebyla to špatná partie, já si myslím, že naprosto zasloužená remíza. Tak, teď se pojďme podívat na partii, kterou hrál Van Nguyen s LN2 577 s Alexandrem Dončenkem. No a pojďme na to, byla to královská indická. Tady zahrál teda Dončenko kuň A6 a E5. Přišlo střelec E3, dáma E7. Myslím si, že to kuň A6, dáma E7 je takové relativně moderní. Nepamatuju si, že bych to někde viděl, ale slyšel jsem o tom, ale to je teďka celkem jedno. Tak, kde bere E5 je logické, tady to brání na tom E5 v těchto systémech, protože ten bílý chce těžit z pole D5 a hlavně on tady má takový plán. On tady má plán časem zahrát A3, B4, C5 a střelce dát na C4, to je taková, nebo teoretický koně tam může dát, to je taková základní idea toho bílého. Tak on šel teda H3, víte, ono někdo řekne logické a není logické to přetáhnout, tam potom právě ten černý zahraje nějaké to kuň C5, A5 a tak dále a má tam celkem dobrou hru. To debre E5 není jako rozhodně špatná idea. On šel H3, to je asi nějaká prevence proti kuň G4, dáma C2, no a A3. A tady znovu opakuju, bílí se zahrát B4, C5 a těžit z pole D6 a na tady k tu diagonálu asi na střelce. Může tam teoreticky, jak jsme si říkali, umístit jezdce. Tak přišlo kuň F4, SF1, dáma F6, teďka bacha na dáma F6, hrozí kuň bere H3, protože po gebre H3 tam visí jezdec. Takže přišlo kuň E1, kuň E6, kuň F3, kuň F4, kuň E1, kuň E6, kuň F3. Na tady Dončenko nechtěl remízovat, a zahrál teda H5, hraje na výhru. To je určitý hazard, protože rozhodně nestojí líp ten černý, ale zase je to sympatické, že hraje dále. Zase naopak Van tady nemusel takhle opakovat ty tahy. Mohl to tady zahrát i nějak jinak, ale tak OK, no asi si nějak nevěřil nebo necítil se dobře v té pozici. A hned se to projevilo teďka tím následujícím tahem. Protože tady měl teďka zahrát bílý B4, určitě B4, a pokud mu teda vadilo G5, protože on tady hrál dáma C1, dáma C1 vypadá strašně divně, ale to je profilaktika, vidíte, že on drží teďka zuby nechty to pole G5 a brání tahu G5. On měl teda asi obavu z tahu G5, ale nemusel mít, přišlo by kuň E2. No a pokud by bílý zahrál kuň F4, přišlo by C5, věž D6, no a bílý musí stát prostě dobře v této pozici. A kdyby ten černý zahrál G4, jako principiálně šel kupředu, tak to bílý prostě odebere, zahraje kuň H2 a stojí pěkně, opět a má tu ideu zahrát věž D6, může se zdvojit. Na tom D-sloupci může někdy těžit z pole F5, rozhodně jako tady bílý stojí lépe. Dáma C1 není dobrý tah, jako ta partie na mě má takový pocit, že ten Van nebyl ve své kůži, prostě hrál to mdle a prostě přesně tak, jak ty šachy hrát nemají. A je to podle mě i taková jako zasloužená prohra, která mu říká prostě, ať hraje trochu jako aktivně, jo? Ať prostě hraje. Jo? To prohrát partii na tom nic špatného není, jo? Ale prostě hrát mdle na tom určitě špatné něco je. No, tady on zahrál kuň A6 teďka, ten černý, ten Dončenko Alexandr. Měl teda ale zahrát A5 a tady je velmi hezká idea, teďka se podívejte, že po B4 A bere, věž bere, přijde kuň D4 s křičníkem, to je moc hezká idea, černému to vychází, protože například po střelec bere D4, E bere D4, E5, vidíte, že když se bere koně, já taky se beru koně, dáma F5, dáma bere, střelec bere, kuň bere D4, střelec bere E5, má černý pozici snů a nejde věž E1 pro střelec H2. Tak, on teda zahrál jezdec A6, dáma C1 opět nabízí teda to opakování, na černý nepřijímá, zahrál teda jezdec F4, opět hrozí to, jak jsme si říkali, to kuň bere H3 a dáma bere F3, takže on tady šel kuň E1. Možná, že trochu lepší bylo kuň H2. No ale ta kritická pozice za chvilku přijde a to je
přesně tento moment. Teďka vám to totálně nezvládl a zahrál kuň bere F4. To je podle mě prohrávající chyba. Jako nestojí na prohru ten bílý, ale bude stát špatně. Bude stát špatně pasivně. On to měl být prostě střelcem. A kde je tam rozdíl? Já vám hned řeknu. Tady po kuň bere F4, jak to šlo v partii, tak on prostě prohrává boj o to pole E5, bude mít ty figury prostě pasivní a už je to prostě nepříjemné. Znovu říkám, na prohru určitě nestojí, ale není to prostě vždycky dobré. Kdyby to vzal střelcem, tak po E bere F4, já vám jenom řeknu, že nejsilnější je střelec bere, na to se vůbec podíváme, ale ta idea je teďka, že zahraje E5 vykřičníkem, a střelec E2, vidíte, že se mu perfektně rozehrály figury, pak bude střelec F3 nebo střelec G4, no střelec G4 spíše, že jo, má pole E4 pro koně, prostě ty figurky krásně hrají. On by teda, jo, tady se podívejte, v partii mu ty figurky moc dobře nehrají. Tady jenom je nutno říci, že on má teda sebrat střelcem ten černý a teď se podívejte, že teďka sice on má to pole E5, ten černý, ale už to tolik nevadí. Ten bílý vyměnil ty figury a teďka po B4 ta pozice je asi v rámci nějaké rovnováhy. Jo, plán takový je zahrát třeba věž D6, dáma D2, věž D1 a zkusit tam něco vytřískat z toho D sloupce. Kuň bere F4 není dobrý tah. On to sebral kuň E6, B4, kuň D4. Troj tady ukazoval, že měl hrát G7 a F3, jo, už takhle brutálně. Jako s obrovskou výhodou pro toho bílého, budíš světlo. On teda šel kuň D4, ale i tady toto není prostě vůbec příjemné. On už ten černý má iniciativu, teďka vám zahrál F3, tady měl zahrát jezdec E2, určitě jednoznačně kuň E2, ale samozřejmě on musí počítat s nějakou taktikou F3, já nevím čím vším. On teda zahrál F3 hned, no a teďka zahrál ten Alexander Lončenko střelec G7 jako poziční a tady normálně stroj vám ukáže, že vychází střelec bere H3. To je docela brutální, protože po G bere H3, kuň F3 šach, G4, kuň E5, tady stroj píše, že černý stojí na výhru, prostě má vyhrávající útok, já bych to v životě neřekl, já to mám jenom takovou zajímavost, ukazuju, to by už ten šachista musel být, možná Ali by to neviděl a zahrál, ale je to takové prostě dost crazy, protože se podívejte, že černý má jenom pěšce za figuru a podle stroje prostě ten útok je tu rozhodující proti tomu králi. Ale on to zahrál celkem jednoduše, lidsky se byl 7, přišlo kuň A4. No a tady vidíte sami, černý naprosto jednoduše pozičně zesiluje tu pozici a teďka zahrál moc hezky dáma H6 s vykřičníkem, jo, tady mi chybí vykřičník, já ho tady ještě dopíšu, i když vy už ho neuvidíte na tom. On plánuje zahrát dáma H8, to je moc hezký manévr a zesílit ještě ten tlak tady na této dlouhé diagonále. No a vám tady zahrál věž BD1, to už je úplně prohrávající chyba, asi těžko přehledat střelec B3, jo, to asi chtěli do té oběti dámy, kterou uvidíte, ale dívejte se, kdyby třeba zahrál věž E1, tak po dáma H8, věž D na D1, co má dělat, přijde kuň F5, musí vzít, jo, jinak já mu seberu tu věžku na D1, přijde mezišach, no a tady vám řeknu, že koncovka po dáma G7, král G7 je úplně hotová, jo, to je konec, prostě ten bílý si tady ani neškrkne, ty figury mu stojí hrozně, má zahrát E5, asi taky stojí na prohru, ale tak ještě se nějak hraje. Tady teda vám zahrál věž BD1, ale přišlo střelec V3, samozřejmě dáma bere B3, obětuje teda dámu, kdyby šel se do 4, tak má čistou kvalitu méně a úplně prohranou pozici. Možná, že tady ještě vám doufal, že nějakým způsobem chytne proti hru, ale ten Lončenko Alexander, co zahrál velmi velmi silně, uvidíte sami. Totiž tady problém je ten, samozřejmě je to slabost krále. Prostě princip výhry je dámou s jezdcem, dáma s jezdcem jsou nebezpeční útočníci, takže zautočit na toho krále, prostě mít tam rozhodující hrozby, na to on ten plán teďka jde realizovat. Vidíte dáma B2, okamžitě aktivizuje tu dámu, on teda jde kuň G1, jde chránit toho krále, ale vždycky tam je nebezpečí to, nebo nebezpečí plán černého, že převede koně na E3 nebo na E1 a ten bod na G2 praskne. Tak on šel kuň D2, on šel s E2, tady se třeba podívejte, že na střelec bere F7, mi přišlo kuň F1, kuň E3, to je přesně jak jsme si říkali. Tady on má ještě výhovorku, že může toto udělat, no ale teď jde dáma bere A3, vezme na B4, no a ten A5, 6, ten poutíká.
ten pojede, jo, ten bude mít za 3. Tak, takže střelec E2, král G7, tady prostě už bojuje za ztracenou věc. On to ještě, ale mimochodem musíme ocenit, že ten Alexandr Plončinko to hrál velmi hezky. B5, on to sebral, kdyby zahrál věžbere A7, tak se podívejte na toho koně, jo, jak se tam zase dostane na to E3, jak jsme si říkali, no a mat. Tak, takže on šel C bere B6, A bere B6, věž D6 a opět tam hopská tím koněm. Jo, mimochodem zacházel s ním výborně, přišlo B5. Vůbec mu nevadí, že dal toho pěšce a opět jde udělat tu ideu, jak jsme si říkali, kuň E3, no a dáma bere G2 mat. Tady ještě zahrál teda bílý věž D2, jo, ale marná snaha odálit nevyhnutelné. Zahrál ještě krásně G4, protože kdyby šel hned dáma D2, tak se bere toho pěšce a pokryl by si ten mat. Takže zahrál krásně G4, jo, po HG4 dáma F1 nebo někam jinam, to je jedno, dát ten mat. No a on teda ještě dal šach a po král F6 se vzdal. Příčina prohry, pasivita, velká pasivita, taková mdlá hra. Naopak ten Alexandr Donchenko to zahrál naprosto, naprosto skvěle tu partii. Tak, pojďme se teďka podívat na pár takových zajímavostí. Brutální partie byla mezi Dariusem Švírcem, nebo jak se to čte, a Alirezou Firoujou. To byla hodně drsná partie. Mimochodem, Ali tam docela dost riskoval, nestál teda dobře. A pověž A7, dáma E8. Se zdá, že bílý nestojí jako špatně, že? Má dva volné pěšce, kterýma půjde do dámy, ale ve skutečnosti stojí hodně špatně. Stojí hodně špatně a my se teďka podíváme, jako ten Ali zabil. Kuně F5, jo, tady samozřejmě teďka je klíčové rozehrát ty jezdce a rozehrát figury. Jo. První fáze byla rozehrát figury, druhá je zaútočit na toho bílého krále. Ti jezdci jsou v takové pozici strašně silní. Samozřejmě bez tam by to bylo něco úplně jiného. Tak, on šel věž B1. Tady jenom se podívejme, že kdyby šel B6, přišlo by kuň G4. Dáma bere B2, tam visí ta věžka. Takže on šel teďka věž B na B1, přišlo teďka s vykřičníkem kuň G4, visí dáma a dáma H4. No a kdyby teďka zahrál bílý věžbere E8, tak samozřejmě přišel by šach, jo, visí ta dáma. Toto je úplně beznadějné pro toho bílého. Takže on šel věž F1. A teďka Ali tady roztočil taktický kolotoč, zahrál věž E4. Samozřejmě nemůže vzít tu věžku pro jednotahový mat, takže on ustoupil. A přišlo kuň bere H2. To je půvabná kombinace, taková, řekl bych, typická na řešení taktiky. Protože on to nemůže vzít, nebo kdyby to sebral, přišel by šach, šach a mat na H4. No, takový typový mat, co vytváří jezdec, který vlastně kryje obě ty důležitá ústupová pole toho krále na G1, G3 a věžka dává mat, takže on šel teda král G1, přišlo kuň bere F1, věž bere C4, no a tady k podáma F6 se bílý vzdal. Tak, jo, já jsem to omylem otočil. Pojďme na další ukázku a toto je brutální partie, kterou hrál Alexandr Pretke, Len 266 s Nodirberkem Jakubovem, Jakuboevem, nebo jak to přečíst, 2621. Tady k mladý Uzbekistánec dostal do řepy, ale toto je opravdu brutální idea od Alexandra Pretkeho, pojďte se podívat, to je opravdu masakr. Hráli tu lineu a teďka černý zahrál E5, D5 a kuň D4. Na první pohled paráda, můžeme zatleskat, typický motiv královské indické, nádherný boj o iniciativu, protože teďka, kdyby zahrál střelec bere D4, je tu kuň bere E4, jo, taková nečekaná taktika, protože na CG7 jedeš E8 vykřičníkem, ten střelec neujde svému životu, hrozí od šach, když to dobere na E4, doberu to s šachem a ten střelec visí. A kdyby zahrál kuň bere E4, přijde dáma H4, další pěkný tah. To jsou prostě varianty, které vždycky končí rovnou pozicí. Ale tady přišlo teda dáma bere D4, no a teďka zahrál jezdec G4 černý. Samozřejmě visí dáma, no a po dáma D2, kuň bere E3, dáma bere E3, F5. Má černý tu správnou královskou indickou iniciativu, kde oživil toho královskou indického střelce na G7. Jenže Pretke tu zahrál naprosto brutálně H bere G4, tedy to je, vážení, ono
To je možná vyhrané u toho bílého, nebo jako v lidské partii určitě. To je neuvěřitelné, jo, toto. Prostě on dává dámu, vidíte sami, za koně, střelce, pěšce, ale jako toto je masakr. Já to samozřejmě jsem neanalyzoval nějak hodně, jo, ale bylo by zajímavé, kdyby se s tím někdo pohrál, opravdu nějaký korespondenční hráč pořádně, ale já mám takový dojem, že toto je z lidského hlediska nehratelná varianta pro toho černého. On teda šel král H7, prostě pokryl si tady tu základní hrozbu, když bude H6, když H8. H5 doporučuje stroj, no ale chtěli byste toto hrát? Černýma to taky není vůbec lákavé, ten střelec na D4, to je oblud, úplný, to je prostě špatná pozice. Asi to bylo ještě nejlepší, no on šel teda král H7, CE2, F5, marná snaha, jo, toho černého bojovat o iniciativu, tu už má tady navždy bílý. Asi C5 bylo nejlepší, ale po F4 to taky vypadá strašně špatně pro toho černého. Je to prostě crazy, jo. Tady toto nemáme čas se tím nějak více zabývat, to je spíše zajímavost. No a tady zahrál predke, věž H5, dva vykřičníky, jo, to je neuvěřitelný tah, jo. To všechno mělo s přípravy, mimochodem jasná lajna stroje. Jaká je idea, kdyby černý zahrál F bere G4, dá šach, věž bere H6 a zbohem. A kdyby zahrál C5, tak přijde velká rošáda, no a vidíte sami, idea jasná, zahrát věž H1, toho krále prostě zmasakrovat. On šel král G6, přišlo král D2, tady je podle stroje teda nejsilnější G5, jo, zase takové tahy, jo, G5, jako někdo řekne, wow, jako co to je za blbost G5, no já nevím, prostě stroj to ukazuje, no a je velká rošáda a prostě tak asi s ideou věž sem a prostě toho krále tam masakrovat. A nebo on ještě ukazuje teďka stroj, mám jenom takovou jenom kuriozitu, udělat velkou rošádu a teďka jít král D2. Kdyby se mě někdo zeptal, a jako proč král D2, tak já mu řeknu, nevím. Jo, já taky spoustu věcí nevím a toto rozhodně nevím, proč král D2. Asi proto, že se centralizuje do koncovky, ne, já si dělám srandu, já nevím, prostě nechápu to, jo, jakože proč král D2, asi nechte jít sem. Opravdu to nechápu, ale to je jenom taková kuriozita. On teda ale ten predke zahrál hned král D2, samozřejmě s ideou zahrát věž H1. No a teďka ten mladý Nodirbek se bránil tady houževnatě, ale prostě ta pozice je hnusná, ještě navíc ten bílý zahrál kun D1 s vykřičníkem, to je naprostá kuriozita, že on to hraje jako pomalu bez té dámy, v klidu, jo, člověk by si myslel, že musí rychle tady něco uškubnout, ale on pomalinku v klidu si prostě zesiluje tu pozici, jo, kun E3, SB1, střelec bere G4. Tady teda je silnější král C1 dokončit ten velký manévr králem na D2, pak na C1. Myšlenka je, že po střelec bere A2 přijde šach, věž D7 a s bohem. A na střelec E4 přijde věž E6 a opět je to s bohem. Jo, ty bílé figury jsou naprosto dominantní, ta dáma tady naopak. Tak, on teda zahrál SG4, ale i toto samozřejmě je velmi, velmi nepříjemné, jo, víš, H1, strašně špatně se to hraje, prostě ty figury jsou nesmírně aktivní. Tady teda vám řeknu, že jediná šance tady bylo zahrát dáma A4, to znamená udělat snad druhý, jo, druhý aktivní tah v partii, já jsem chtěl říct první, jo, ale ten první aktivní tah v partii bylo právě tady, kdo je zde z D4, takže druhý aktivní tah dáma A4, mělo přijít, nestalo se, černý zahrál pasivně dáma F8 a teď už dostal naloženo. Je totálně paralyzovaný, jo, vidíte sami, nemůže se vůbec hýbat, on teda zahrál ještě zoufale, věž bere E6, no a tady kdo zabalil. Brutální partie a nádherná idea obětí té dámy, jo, to si myslím, je strašně, strašně silná idea tady toho Habere G4. Tak, no a poslední perlička, poslední bombónek, to je partie, kterou hrál Maxime Vašir Lagráve s Aminem Tabatabejem. No a tam vám si ukázat, jak krásně vyhrál teďka Maxim. Mimochodem důležité je tady chci říct, že černý nemůže rošovat, protože to byla ta varianta, kde se hrálo dáma bere D8, král bere D8, jo, to byl ten Berlin. Nějak je zajímavé, že ten Maxim neustále chodí do té koncovky, on hraje výhradně tu koncovku. Nápady, která zahrál krásně kuň G5, obětuje kvalitu, ale za
dokonalou souhru těch figur. Tady se ještě podívejte, že hraje C3, jo? Prostě profilaxe, nepouští toho střelce na D4, který já ukazuje právě naprostou bezmoc toho černého. Přišlo tu E6, teďka ten Amin to mohl zakončit takhle stylově matem, dal si teda šach, zahrál střelec E3, tady už je všechno špatně, jo? Na sacopět je kuň bere F7, přišlo se E3, E7, věž G8, No a ono totiž teďka já hrozím to semrat, postavit si dámu a po král bere F8 je potom mat na H8, takže on ustoupil, no a po kuň bere F7 se vzdal, tady ta partie skončila. A proč se vzdal, kdyby zahrál střelec bere F4, přišlo by další hezký tah, kuň D6 šach, teď to je jedno, jestli to vezme pěšcem věží nebo střelcem, přijde šach a postaví si dámu, no a samozřejmě s jednoduchou výhrou. Tak, takže to byl ten dnešní výběr, bylo se na co koukat, já si myslím, že to, teda dnešní, včerejší výběr, já si myslím, že i dneska ty partie budou strašně zajímavé. Mimochodem, na závěr vám řeknu, že David bude hrát bílýma figurama se Sethu Ramanem, to je int z LN2620, ale není už nejmladší, takže není to nějaký ten super talent, no a Van Černýma chytl nějakého Niemana Hanse Moka. To je mladý Američan. Mám dojem, že ročník 2003, teď přesně nevím, z LN2638. Já jsem to jméno v životě neslyšel, ale má rating 2638, to znamená, to nebude žádné ořezávátko. No a jsem hodně zvědavý, jak se Van oklepe po té včerejší prohře, protože ta byla taková, jak bych to řekl, prostě to prohrál opravdu pasivní hrou. Mimochodem jsou jenom tři 100% dvoubodový, což je docela maso, jo? Tam hraje hodně hráčů. Víte, jaké jsou ty opny, většinou to trvá dlouho, když někdo něco ztratí, a tady jsou po druhém kole jenom tři hráči, co mají dva body, a to je Firuja, Pretke a Saric. No a právě Firuja bude hrát s Pretkem na prvním stole, no a Fabi Caruana bílýma prozkouší Ivana Sariče. Mimochodem Ivan Saric, jsme mohli ho vidět na slovenské Astralize, já jsem mimochodem s nimi hrál partii, takže uvidíme, jako samozřejmě ty partie jsou tady úžasné a je na co se dívat. Tak já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a brzy naslyšenou.